OK, já myslím, že jsem ready, abych si pustil novou kampaň. Pustil se do toho. OK, a obtížnost si dám asi tu normální. Nebudu to nějak přehánět, až tak dobrý nejsem. Jinak kdybyste se ptali, co za rychlou půl, tak jsem si přinesl ještě pořádnou porci cukroví. Motor. Jo, jasně. Kde to je? Tady, jasný. Vem to všechno k tomu. Je to jedno. Jdem, a to je jedno, že tam hoří. Stáhnu, pohoda. Hele, uhoďte. To je tudy, že jo? Jo. Jdem to vyházet, všechno úplně. Tak, vyzví tohle. Už to jede. Se nevezu. Jsme na vodě. OK, vypadá to, že jsme přistali na vodě. No. Super. No, nepotřebujeme. To můžeme nechat. Ty tady je zamčený. Kde střílem? Tady. Tak jdem na to. Ale to je ta nacistická stíhačka, tedy. Další. Tohle. Jak můžeme prohrávat válku, když máme tak dobrýho vojáka, jako jsem já. Jako je BJ samozřejmě. Jo, tak. Achievement. Paráda, to je něco. Tak, jeden, dva, tři, všichni. Ne, tady. Ještě, že mají ze sebou ty červený race. Že vím potom střílet. Před náma, přímo před náma. Jo. Kamikaze? Jo, dobrý. Nás to učili jinak teda. Na zástavu srdce. Taky tě rád vidím. Jasný, co s tím mám dělat? Jo, dobrý, už jsem se rozhodl. Máme vypadnout, jo. No. Za co? Tak, papa.
Přesně tak. To jako mě? No dobře. Jsi blázen? Víc klouzneš, ty vole. Skvělý, no samozřejmě, že mě to zase trpí. Hop, jsem tam. Chyt mě, dělej. Přežil jsem náraz dvou stíhaček. Super. Kdyby z materiálu, ze kterého je dělaný on, EJ, byly postaveny dvojčata, tak se vypadá úplně jinak. Tak, nemáš zač? Na místo. Správně. Ty musí až srandu. Vidíš něco? Jakože přistání, jo? Ne úplně, oh. Nic moc teda. Už jsem zažil lepší. Dobrý. Aha, možná už vím, proč prohráváme val. Jakou zbraň? Počkej. Já možná trošku zkusím zesílit ty dialogy. Tak chci vidět, jak okolo těch sviní prolezu. Kudy půjdu ven? Aha, jasný. Ještě já se cestou tu. Ty.
Tak to jsem úplně chtěl. Tohle jsem chtěl, jo. Jo, to jste teda měl. Jako ještě kdybych tak nějak tušil, kudy. Tady to je ono? Ne. Jasně. To si děláš, kozy. Co to je? Ty vole. Už mi nechází vzduch. Dělej, pláp, pláp, pláp. Proč já musím být pořád na pokraji smrti? Tak jo, tak se ukratí malý sráči. Haha, najednou to není taková prdel, co? Tak pojďte. Samozřejmě, drž hubu, nebo ti zase proklesku. No jasně, povídej. Ale zbraň. Skvěle, skvěle. Dělej, zaběhni tam. Už nechci víc. Tady, tady. Jasně. Jdem. Jak? Jak tě vypnu? Super. Toho jako zabilo? Ty vole. Co jsem si říkal. Co to má? Assault rifle. Já chci tu assault rifle. Tak, pojď to. Dual wieldu, to si děláš prdel. Ty vole, tak pojď. Aha, kurva, najme. Tak jo, 8 stačí. Stačí lepší. Jo, jasně, ty vole. Jo, dobrý. Jo. Ty bedy nejdou rozbít tyhle. Si děláš prvě. Zdra doufám, že to budou být třeba ráno. Ale... když říkám, že ne. Tady jsou nějaký náboje. Pecka, jdeme. Tak. Do bunkru. Peska, až mám plný, až mám plný. Tak. Tady se nedostanu. Ty vole, tady budou ti čokové zase někde.
Vidím, vidím. To je ten stumper, jasně, něco mě málem zašlát tam dole. Tady je nácek. Tak, uklizeno. Jdeme na to, jdeme na to. Ty vole! A to není ten pes. Co ještě horší. Celokovový. A tady je. To si děláš srandu. Kuchni ho, no. A je. Schovanej za psa, no. Srabe. Tady jsme byli před tím. Trošku jiný to je, nevím. To by se neřekl. Šance. Za mnou, že jo? No ne? Ne, dobrý. Uhu. Tak jdem na to. Takedown, samozřejmě. Další takedown. Tenhle dostane taky takedown. Nedostane? Dobře, ok, ok, sorry, sorry.
Nein, aber gut, dann tun wir. To jste nečekali, co buzeranti, ty, že já se běhnu. Já jsem taky nevěděl, kam dojdu, takže to je jedno. Tyve, to byl úplně Dark Souls fanoušek asi, viděli jste ten protiroll. Jo, do prdele. Špatný granát. Ti dám granáta. Ok, ok, ok. Taky ticho. Trošku to rozproudím. Aha. Achievement. Cool. Se vždycky hodí. Oh, armor, helma, super. Je paráda. A tady mají helmu, hej, chci? No dobře, no. Tak jo. Ze schodů, ze schodů. A teda se dvěma zbraněma, tyve. Se dvěma puškama bych nechtěl běhat. Ne? Oh, ok, ultimátní nacistický zabiják tam. Granát. Ano. Tak. S tím nejde vůbec mířit. Možná proto ale přijde. Nejdřív jednou, pak druhou. Zatím nikdo nesedí, že ne? Super. To číst nebudu, sorry. Jsou nějaký super důležitý věci, ale ne pro mě. A, to tady dále viděl mě. Co se jako myslíš? Granáty, a kdo řekl, že potřebuji granáty. Ok, celá pohoda. Pořád je vás málo, hoši. A jste moc slabý. Hele, nějaký dopis. Oscarův dopis. Kde vyznává svou nacistickou lásku. Ukaž nohy. Měl hlavu. Ty vole, ale tohle nejde. Nemůžu mě tak stát. A nebo taky jo. A tohle místo mi něco připomíná, už jsme tady byli, ne? To jsem úplně nechtěl. Jak si tady v klidu točí, ty ne? Se posrat. Tak jo. Pravděpodobně mě tady nepotřebuje. Musím se dostat nahoru, ok, ok. Tady má dobrý hlášky. Tak
něco napadlo. Ovšem. Vyčistit si cestu. To je to nejnovější. To rozdejchal, jo? General Death's Head is nearer to us now than he's been in years. It's a nasty wound you've got there, Private. You should have mind that bleed. We eliminate the general, we cut the head off the crew war machine. We don't, they're gonna have us for breakfast. All right there, kid. My eyes are watering, and I think I'm gonna be sick. Is this normal? It's just nerves. I'm gonna teach you a trick. Perfektní trik. Všichni zdrhají, aby je nesejmuli s kulometem. Laskovič se zastaví. Čumí, přemýšlí. Říká si, jaký dobrý tým to jsou. No, dobře, co trefíte. To víš, že tady polezou už věku. DJ je fakt dobrý, že dokáže přivíjet ještě za tím, co leze na žebříku. Na laně, dokonce na laně. Sorry. Dvojčata, revival. Jak to, že mě to neprošlo? Jej, dostaneš kámo. Užij si let. Já teda nevím, jak to lano nepřehoří. Ne, oni ho sejmuli. Sice nevím, kdo to byl, ale čekám, že na mě budou čekat taky. It's up to you now, Blazkowicz. Get to the control room and open the gate. No, to nebyl ten, co mi zachránil v běhách. Se jmenoval. Jo, myslíš, že někdo dneska umře? To by bylo dost krátká.
going inside. Okay. Let's roll. Keep heading up towards the top floors. We'll meet you there. Chopper. What? No. No, I wear anyone. Good one. Tak mám. Ty jak jsi to udělal, kámo? Magie. Vůbec. Mě obešel. Tak kde jste drsňáci, no? Jste si to rozmysleli? Ne. Nerozmyslel. Patná lidé. Radši jste měli být. Jo, když jste byli rovnou dva. Tlumič. Já asi nevdual vildu, že jo? Kde mám nějaký inventář, něco? OK. Tak to nevadí. Půjdem dolů. Tady jsou granáty, které jsem před chvílí potřeboval. Nevadí. OK. Ty si dost věříš. Se tady bojím jenom, že bych přepadl. Na to ještě potřeba střílet. Promlouváme přímo do mozku. Tak. Já sraní. Pohoda. Jídlo pro psa? Vážně? Tam byla miska, ty vole. Je vás tady dost. Ale nerůst. Na to, že jste zabili legendárního mluvce BJ Blazkowicze. Já mám takový nutkání skočit sem dolů. Nevím, jestli to je dobře nebo ne. Se nikam nedostanu. A části enigmy.
Když vlastně je to i částečně historicky přesný, vlastně tady Enigma, pravděpodobně budu muset zašifrovat. To je super. To zní jako zábava. Super, sice nevím, k čemu mi to bude, ale mám to. Tady se žiru jídlo všechno. A budu hledat cestu dál. Byl jsem tady nahoře. To vede dál. Kudy jsem tam šel? Tudy, že? Ne. Kdyby jsem přišel. A už jsem k tomu zase ztracený. Tady nahoru. OK. Přesně jako ty jsem tady potkal před chvílí. Tady to nejde. Tady to jde. Co říkáš? Pravděpodobně bude moje větší zábava to dělat takhle. Jak si zpívá, je mu teďka jedno všechno. Ok, já to můžu... Ok, já to můžu vzít, ale to se mi úplně nechce. Chci s tím budu tahat jak debil. See if you can remove this beam from your possession. Sir, maybe you can use this to pry it loose. You believe in pain enough? Not in them. I reckon you boys better jump. Okay. Go to church every Sunday? Yeah, what, you ain't got churches in England? You ain't got no priests there? Yeah. Well, the Nazis sort of bombing them at the moment, so it's a bit of a problem. Ten to nepřeskočí. A nebo ho zastřelí. Jak to bylo... Nepřítel před branami. Já to nepřeskočím. Dobrý. Srande. Paráda. Teď mi pomohli. No, a super.
Měli se to přímo na hlavu. Tak balvan, ty vek. 100 kilovej minimálně. Rupla lepka jak nic. What a fucking circus. My feet are broken. What is this place? Ježíši, půj, to je nechutný, co to je? Jo, přesně, ty vole. There's ashes down here. There's a lot of ashes down here. Wait, see if you can find a way to open that door. Move it. No, to nějak asi neotevřem, kámo. What is it? Bacha, bacha, skoj se. Proč jenom střelíš? To se nemůže hnout. Well, screw! I'm sorry, I'm so sorry! There's a keyhole. Blaskovic, find the key! Klíč? Kde bude klíč asi? No, klíč. No, mám ho. Dělej, a to jak někde vende třeba tamto hlídka. No, tak jo, tak já to vydělám teda. Už nejste schopný. Jdu si zbraň, kámo. Rok šichtu. Uročí. Co děláš, prdel? Body still breathing? The incinerators are off. Any way to get that door open? Ten už to asi nerozdýchá. Parachute regiment. Rip. Sorry, kámo. Captain Blaskowitz, sir, come listen to this. Co? Stay on. No, it's not a set, but it's war. The rise no more pressures in the next cost master lane. He's down in a trench somewhere. Fuck, I've done this. Zastav to, DJ, ty máš to sílu. No? My people murder so many times. Neříkej mi, že žiju. Tady jde to. Žiju. Seen you before? Oh, I like you. Such a resilient specimen. With you, I could do great things. No, neboj, jině ne, ne to. Nedostaneš na svou stranu. Oh, I like the eyes. And this one? Don't you forget to touch him. To je psycho už. A ty máš jenom jedno oko. Not this one. Somebody broke it already. Shit. Říkej mi, že jim bude vydloubávat. Help me make a choice. In your opinion, which one of these two varieties best support my research.
you can do for samples. Should you decline my appeal, I shall have to put the scalp to both of them and we'd be here all day. I have made matters. All you need to do is look to the one you would have me dissect. Já nevím, to je mladej. Go on, Captain, make a choice for me. To si děláš srandu. Promiň, to musí. I would have elected the other, but I will defer to your preference, Captain Blazkowicz. It's okay, Blazko. It's a war. People die. My time's up, is up. Ten má vede to fakt udělal. Auf Wiedersehen. Oh, Jesus. Sir, I have ideas. Follow my lead. Sekej to. Díky moc. Ježiši. Tyjo, super. Zajímavá nechnuta. Jež první, jež první. Dobře, letíme. A ty krá. To asi bolelo, co?
že mám permanentně poškozený mozek se šrapnelem uvnitř. A nikdo se po mně neskání. Super. Čekávám na tebe tak dlouho. O, polský hlas. Polština. Obudil se. Zoufej mi, mamu. Oprostaň, tvoje córka má tajemný noc. Tvoje córka má tajemný noc. Tato. Seek your sauce. Tak to ne, tady nechám. Zabije. Jo, tady ty dva zabiju. Snaču. Jenom budu mít zbraní, tak po tobě skoču. Jo. Když to všechno se skončí, zostaví tě teraz při okně. V světle. Jo. To je tebe mít. A já tam jenom sedím. Čumím. Nemůžu nic. Tak si vezme tebe, BJ. Tak si vezme tebe. Ahoj. Wir schließen diese Einrichtung. Ihre Dienste werden nicht länger benötigt. Da kein Grund, gruselig zu werden, Doktor. Sie haben zufriedenstellende Arbeit geleistet. Weitermachen. To se... A dost. Hele, tak to zpustím. To ne. Tak pojď, Fricku. To jsi neměl. Tak, a teď začíná ta správná zábava. Ale? Ale na to... podíváme až příště. Myslím si, že pro dnešek toho bylo dost. Jsme zahráli, mluvili pernácku. Bude zajímavý vidět, jak se to dál vyvíjí. Ale jo. Já děkuju všem, co jste se přišli podívat. Aspoň na chvíli. Po tenhle stream doufám, že vás to bavilo. Já zkusím nějak zpracovat ten záznam z tohohle videa a dát to na YouTube, že kdo to nebyl, jak to uvidí tam. Jo. Děkuju, přeju vám pěkný
pěkný večer a čau.